Sledujete narozeninovou relaci televize Březina věnovanou naší oslavenkyni Renatce. Ano, je to tak. Renča má narozky. I my ti přejeme všechno nejlepší. Armáda České republiky povolává k dnešním dnem více než 15 000 vojáků v záloze. Taková vymyšlená zpráva přišla do jedné malé moravské vesnice a nic netušící starosta okamžitě tuto zprávu vypustil mezi své občany. Jaké to mělo následky, uvidíte v naší exkluzivní reportáži. Mimořádné hlášení Národního výboru. Všichni chlapi jsou povoláni na mimořádné vojenské cvičení. Sraz vojáků v záloze a odjezd autobusu od Sokec arény je v 7.15 zítra ráno. Konec hlášení. Co se děje? Jseš doma? Co se děje, vole? Slyšel jsi to? To je nějaká prdel, ne? No tak, co už, no, tak prostě spravím střechu, prodám kravku a na jaře už nezasej. No nic, tak pojďme bránit naši vlast. Vojáci, dejme výstrahu, je síla v naší zbraní. Nepřítel ztratí odvahu, jak zaslechne náš zpěv a smích. Zaženeme všechny, co myslí na požár. Vojáci vpřed za nový svět, armádě zdar! Matko, začni valit! Ty někam jedeš? Ty jsi neslyšela to hlášení? Ne, kdybych to asi slyšela, když stojím pořád u plotny. Jedu na cvičení. Nachystej nějakou klobásu, uzený a slivku. Ano, miláčku, už běžím, ale abys to přežil. Petku, nesu ti tu vojenskou knížku. Na co? No, zítra rukuješ, tak makej. Už tam byl jenom jeden. 9 je pryč. No dávej. Nenesíš tam prdlu? Dám jednu, rychlo. A soli, co víš? Budu vůbec. Makej. A hlídat budeš, hlídat, ne, že se to zkazí, než se vrátím. Tak snad se vrátím dřív, ne? Jestli se vůbec vrátím. To je taky možný. Víš, co tam jede za sebránku? No. Dávej, nemám to šlapat. To by mě zajímalo, co tam teda budu dělat. To teda netuším. Co si vám zavozí? To se ptáš mě? Děcka, pojďte se rozloučit s tatínkem. Tatínku! Poslouchejte maminku, jasný? Jasný! Tak, zamávejte tatínkovi, ahoj! Na něho nebudu. Může mě škrabat záda. Nakolik se natočila ten budík? Já nevím.
Říkám se ti na půl šesto. Kvůli tobě přijdu zase pozdě. Tak se měj, papa. Tady máš ještě boty. Thank you.
svaly obviny. Máme svaly obviny. Pravo vlevo čelem za. Pravo vlevo čelem za. Vojna musí mít žád. Vojna musí mít žád. Renata je super kos. Renata je super kos. Naše ženy mají zlost. Naše ženy mají zlost. Manžel se jí vrací zpět. Manžel se jí vrací zpět. Nám chlapům se zhroutil svět. Nám chlapům se zhroutil svět. Snad to tady přežijem. Snad to tady přežijem. A večer ti připijem. A večer ti připijem. Život krásný užívej. Život krásný užívej. A my přejem všechno dej. A my přejem všechno dej. Ceno sláma, ceno sláma. Družstvo, pozor! Vyrovnat! Vlevo hleď! Tak, pánové, mám pro vás milou zprávu. Příjemné překvapení. Asi 20 km severo-severovýchod, tudy. Budete mít cvičení. A bude čekat na vás major Dobešová. Na její oslavu narozenin. Všichni to musíte stihnout včas. A nenechat se chytit jako nějací amatéři. Bylo by jedné poslední, bude bez opušťáku. Připraveni? Připraveni! Výstroj a výzbroj odevzdáte po rozchodu, protože sami sobě jste nebezpeční, budete bez zbraní. Takže pozor! Pohov, rozchod! Družstvo, pozor! A rozchod! Desátní kozel, přijímám! Rozkaz, pane majore! Musí vstávat, jdeme na ty záložáky! Plukovníku, kapitán Bláha. Pohov, volno. Posaďte se, Bláha. Kozel vám přijede na kole, jo?
tak už vám dojel, soudruhu, už vám dojel. Říkám ti, pojď dolů! A říkám ti, pojď nahoru! Říkám ti, pojď dolů! Vojáku, je konec! Jo, to je začátek, pojďte, pojďte! Tak dalšího máme. A kde pak? Na posedu. A co tam dělá? Teď už neutečeš! Jo, to se ještě uvidí. Musí pro tebe! Tak, pojď, pojď! Serem se na to už. Hoši, nedáme se radši po decánku, tady je sklípek. Ty vole! A nazdar, kamaráde! Ruce nahoru! Tak nám jdeš, Hoši! Nám jdeš, nebo jak se domluvíme? Tak se rozdělíš, nebo co? Já myslím, že jo, ne? Hm? Veď po dobrým, ne?
A to si vemu sebo. To si vememe my. Aha. Hoši, tak jdeme. Major čeká. Není čas. Na čest, soudruhu Bláho, všichni vám došli daleko. Ale jeden vám pořád ještě chybí. Cože? Oni ho ještě nechytli? Ti vaši hoši jsou plní romantismu. Redaktor, všechno ne!